Stavujeme vám návleky na prsty Touch Gear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na se dočkali inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsitu display. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz Toto video vám přináší AppGallery. I tento měsíc si pro vás v AppGallery připravili speciální slevou akci, kde můžete ušetřit 30% z ceny Hlouvínského Battle Passu. Stačí si klejmnout slevový kupon v AppGallery, otevřít hru a koupit Battle Pass. Kupon se pak automaticky aktivuje. Akce trvá až do 15. října. Pokud by vám něco nebylo jasné, navštivte support Discord v popisu videa, kde vám rádi pomůžou. Děkuji AppGallery za sponzorování tohoto videa a my pokračujeme. Ahoj, já jsem se dovítám vás u dalšího videa a dnešní videjku bude malilinko kecací, respektive tady nebude žádný gameplay. Ale uh, chci si popovídat o teďka dnešním peči 9.3.1 aka definitivnímu splitu uh, v podstatě čokoliv ruskýho od zbytku Wargamingu. A uh, co to mělo za následek, uh, říct si něco, Nějak se vyjádřit k třeba k tomu mergi uh, serveru, kdy vlastně hráči na ruském serveru dostali možnost si migrovat svůj účet na jiný server, což už využilo mnohem víc podle mě lidí, než se čekalo. A v podstatě z EU serveru se teďka stál druhý ruský server. Kdy já si opravdu myslím, že je teďka víc ruských hráčů na evropském serveru, než bylo kdy hráčů na evropském serveru. Jako za ty celý roky co byl EU server, opravdu EU server. Um to soudím jenom třeba na základě toho, že když pustím bitvu, já nechci pustit bitvu, protože kdybych dostal jako insta bitvu, já jsem na kompu, nechci hrát na kompu. Ale když zapnete bitvu, tak tam vidíte, kolik tanků daný úrovně a kolik, danu, kolik tanků daný třídy je čeká v té frontě. A před tím mergem těch serverů jsme se bavili, nevím, když byl nějaký event v nižší stovky, normálně spíš jako desítky hráčů v té frontě, Teďka pár dní zpátky jsem streamoval, v té frontě bylo třeba 30 tisíc lidí. Což je jako naprosto něco, něco naprosto šíleného. Uh, v podstatě vy, když teď lapnete bitvu na evropském serveru, opravdu si troufám říct, že třeba i polovina hráčů, který potkáte jak ve svém, tak v enemy týmu, tak jsou z ruského serveru. Poznáte to velmi snadno. Uh, hráči z ruského serveru jako odměnu za přestup dostali Kamufláž, je to taková černá kamufláž s červenýma blikajícíma šesti uhelníkama, dost lidí se mě ptá, kde se to kamo dalo získat, to kamo se nedá získat, to kamo dostali fakt jenom RU hráči, kteří migrovali, zavodně jenom asi, nevím, takhle se snadno pozná, jestli je hráč ze RU serveru, samozřejmě ruský neky, samozřejmě v chatu, v podstatě jenom azbuka Uh, koukal jsem na nějaký třeba jiný streamery Cápek napsal do chatu, ať tým někam jede A čtyři rusáci mu tam začali něco vypisovat azbukou um, Je to, já si myslím, že tohle je takový jak poslední Opravdu jako začátek toho konce Blitzu Protože uh, úroveň publiku šla ale neuvěřitelným způsobem dolů uh, To, co lidi dělají na tom publiku, to jak hrajou a převážně teda hráči toho ruského serveru, to je něco naprosto jako nepochopitelné, no, to jsem jako nikdy neviděl. Uh, včera na streamu, uh, včera se uh, jsem hrál uh, Horský potok, uh, jel jsem na metka a v podstatě na openu, na midu ukepu, Víla vyjela IS-8, osmička, ješ, ještě nějaký tank. Prostě vyjela tam, začal koukat, dělám někam na nějaký náš tank a nechal se rozfarmit za full HP. 10 sekund tam stál, bylo mu jedno, že dostává bídu. Uh, umřel. To stejný prostě cápek, který tam měl s ním. Z pravidla 99% hráčů z ruského serveru nevozí protistřepinovou vložku na svých britských TDčkách nebo na svých německých TDčkách. Absolutně opravdu od té doby, co se spojili servery, uh, hrají E4, protože opravdu 99% lidí, který potkám, tak tu vložku nemá. Uh, většina z nich jsou právě teda z toho CIS serveru. Dneska proběhl patch 9.3.1, uh, jenom údrž, maintenance update, no, technický update to Wargaming pojmenoval, uh, což definitivně odpojilo vlastně ten, uh, ten ruský klastr od toho evropského. Co se vlastně stalo s tím ruským serverem, se možná třeba někdo neví. Uh, Wargaming je úplně původně běloruská firma, Uh, ovšem její jako vedení a celkově jako uh, on to je jako obrovský korporát, ale už to jako není ruská, běloruská společnost, už uh, je to spíš, nevím, centralizovaná na ten evropský trh, uh, mají třeba sídlo na Kypru, jedno z hlavních, uh, ale mají několik jako ceřinech společností a právě ruský server uh, bude teďka spravovat společnost Lesta Games, um, ta hra bude, ne, já nevím, v jaký bude podobě. Uh, schválně si, já nevím, nějak třeba přes nějakou VPN -ku si to můžu někdy zkusit, zkusit si tam udělat uh, nebo udělat. Já vlastně já jsem měl účet na ruském serveru, který jsem si ne, nenechal migrovat, takže by měl snad ještě pořád tam být. Problém je, že jak tady můžete číst. Uh, už není možnost se z VodBlitz klientů připojit na, uh, Evrop, uh, na ruský server. Teďka, kdybych dal disconnect, nebo vy, když se jako přihlašujete, tak tam máte mail, heslo a dole si můžete vybrat region, do kterého se chcete lognout. A CIS server tam už nově nebude. Na druhou stranu, uh, dočetl jsem se, že v dohledné době přiběde kazachstánský server. OK. Uh, společnost Games teda v, jak by přejmenovala tu hru na Tanks Blitz PvP, něco tady v rozsypaném čaji. Uh, mělo by to být už normálně dostupný na storech. Uh, nekoukal jsem, jestli to je na epláckým storeu. Ale je to, je, je to v Google Play. Uh, tím, že teďka bude, nebo tím, že v podstatě se z ruského serveru Blitzu stala úplně separátní hra, tak vlastně vůbec nevím, jak to bude. Jestli uh, budou Lesta Games kopírovat to to, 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 co se bude dít uh, na evropském serveru s tou hrou, co se týče třeba pečů, rebalanců, nových tanků atd. atd. Uh, je, to, je, to právě, je to právě jako docela, uh, docela zajímavý tady to celý. Co jsem mi postřehl, nebo já koukám dlouhý, dlouhý, dlouhý roky, koukal jsem na, nebo sledoval jsem PC vodko ještě dřív, než jsem sám začal hrát Blitz, to znamená třeba od roku 2012, 2013, bohužel jsem tenkrát neměl komp, vlastně to ještě důvod, proč jsem za, to začal hrát Blitz. Long story short, koukám na spoustu tankových streamerů a i tam jsem zaslechl, že i na PC vodku uh, nějak spojili ty servery, což dává smysl, v Wargaming se chce kompletně distancovat od čehokoliv ruskýho, tím pádem všechny všechny své hery nějakým způsobem odříznou um, nevím jestli to je nějaké jako odkoupení uh, od těch ruských ceřinech společností, nebo těch vývojářských studií uh, studií vystřela Talesta Games, nebo nevím, nerozumím, uh, nevím jako, jaký deal, jaký kontrakt tam byl ale uh, určitě jako bude zajímavý, co se, nebo takhle možná by stálo za to sledovat uh, co se bude dít právě uh, v té ruské verzi toho Blicu. Jak říkám, mám tam účet, můžu si někdy uh, stáhnout klient uh, tý Lesta verze Blitzu a můžeme si to dát nějaký stream nebo nějaký videjko, podívat se, co tam je uh, novýho, jinýho. Um, něco co se bude dít s Blitzem teďka na evropském serveru? No, to je, uh, uh, to je dobrá otázka. Extrémně se snížila a ještě se bude snižovat úroveň toho serveru. Opravdu, uh, ta kvalita těch hráčů je naprosto otřesná. Tím, že uh, Rusáci byli docela platící lidi, uh, jako strašný velký procent ruské populace hraje prostě tankové hry od Wargamingu, uh, tím pádem bude nově docela hodně platících hráčů uh, tady na EUčku. Jsem zvědavý, co to udělá s monetizací tanků, jestli třeba, já nevím, se zruší bedny, což asi jako nikde nezruší. Uh, uvidíme, co se bude přidávat do shopu, uvidíme, jak moc se ta hra bude vyvíjet, co se týče toho pay-to-win faktoru a uh, jsem na to přím jako docela zvědavý. Uh, Přemýšlím, se jsem chtěl zmínit ještě něco, uh, tady je ten technický update, uh, o tom jsem mluvil, mlu mluvil jsem o uh, týmech, nebo respektive o matchmakingu, o ruských hráčích, Uh, o Lesta Games, separátní hře uh, a to je tak nějak asi všechno, o čem jsem chtěl um, mluvit. Určitě uh, tady to videjko bych, uh, nebo byl bych moc rád, aby tady to videjko nějakým způsobem posloužilo i třeba jako feedback materiál. To znamená, budu moc rád, pokud mi do komentářů napíšete třeba nějaký váš konstruktivní point uh, k tady celé té problematice. Uh, v pár posledních videích jsem o tady té problematice mluvil um, a nejvíc komentářů bylo pod videem s tím novým M4 Johem, kde strašně z vás psalo přesně to, co říkám tady já, že ta hra nehratelná, že ty lidi hrajou normálně asi jako, nevím, půlka zadku, nebo ne, schválně, schválně, napište mi do komentářů, co si myslíte, jak se cítíte No ne, jak se cítíte, jak cítíte třeba tu hru, ty bitvy teďka potom uh, po té migraci. Co vás třeba nejvíc štve, jestli vám třeba něco přijde dobrý, jestli to má nějakou výhodu. Uh, zajímá mě váš názor, já tím, že jsem zatím stále community contributor, tak... Uh tak nějak furt doufám, že třeba feedback mojí komunity by mohl mít někdy váhu v nějakém reportu. Tím pádem, když mi dáte nějaký feedback, určitě to nebude nic, nic proti ničemu a třeba teoreticky by se váš feedback pak dal poslat někam dál do VG, pokud, bude, pokud budou zjišťovat, co se, co se jako děje. Je pravda, že Wargaming poslední dobou opravdu, když byla komunita s ničím extrémně nespokojená, tak se s tím snažili něco dělat. Vy z Sheridanovský rakety, Všichni, nebo v obrovská část komunity uh, byla proti raketám, že to je prostě broken, není, není to vybalancovaná uh, taktika. Lidi, co hráli dobře raketový tanky, hráli líp než jakýkoliv jiný tank ve hře, protože jste prostě mohli střílet ač, a nemuselo na vás být vůbec vidět. Uh, další taková velká změna... Uh, kdy VGčko něco jako posralo a komunita se ozvala, uh, tak byly teďka ty nový zvuky, ty nový zvuky byl hrozný fail, strašně moc lidí na ně nadává VGčko, tak už pracuje na fixu uh, pár pět zpátky byl oznámený nebo byly nějaký líky, už jako ještě jednou nově předělaných zvuků, který by měly znít líp, no co tím si říct uh, pokud bude evropská komunita dostatečně nespokojená um, tak by se s tím třeba mohlo něco dělat, já nevím, mohl by se udělat nějaký separátní server pro, pro, jako ruský hráče v EU, nebo něco takového, protože opravdu takovej, takovej shitstorm, takový negativní feedback, uh, jako ohledně spojení serverů, tady v Blitzu hodně, hodně dlouho nebyl. A to, že já sleduju docela hodně Discordu, můj komunitní Discord server, odkaz v popisu, uh, tam je 2300 lidí, tam uh, je hodně, hodně moc feedbacku. Uh, jsem i na různých mezinárodních serverech různých klanů. Uh, tam je to úplně to stejné. Takže, jak říkám, budu moc rád za jakýkoliv feedback do komentáře, co si o tom myslíte, jestli vám to přijde v pohodě, jestli vám to nepřijde v pohodě. A příští videjku už bude uh, kecastý. já vám tady jenom chci ukázat, uh, vyklikal jsem si na mainu uh, rank 50 B, takže můj nejhr nejhranější, můj druhý nejhranější tank je aktuálně o 50 kvany Dobrý, Já vám moc krátku, že se tady to video poslechli. To celé jsem jako, se tady rozpovídal, snad to někdo <laughs> dokoukal. Dokonce, pokud jo, budu moc krát rád e, za palec hore e, budu moc krát rád za odběr. Popisu videa, všechny potřebné odkazy na mé socials, na úplně všechno na členství, kdybyste chtěli měsíčně podporovat tady ten kanál, odemknout si nějaké speciální výhody a, a samozřejmě taky e-shop na můj e, odkaz na můj e-shop touchgear.cz, kde si můžete koupit úplně nový návleky touchgear druhé generace. Uh, jak byl na začátku videjka v tom malém reklamním spotu. Nový vylepšený návleky, uh, vylepšená tkanina, pružnější, odolnější a lepší responzita. A jsou tam dokonce i barevný detail, je, je tam logo a jsou opravdu pěkné, mám z nich radost, takže pokud hrajete na tači, míváte problém se spocenýma rukama, byl by vám pak reaguje display, tak jde přesně pro vás, takže to by bylo jenom takhle nakonec. Děkuji moc krát, že jste koukali, my se vidíme příště, znatuž už u nějakého normálního gaming videa, zatím ahoj.